Vole, ten tady má kytáru, vole. No? Ty vole. Žádný Bčko. Ten druhý, tada. A úplně na poslední minutu obrazu. Teďka už by je trošku mozolo. A mám tam zahrát i to Ačko, který je tam už do toho... Ne. Takže že úplně ten, jakoby ten... Jenom to Ačko, ale víc jako... Nechá to Ačko, nechá to provrknout. Ty tam nejsou.
Tak ty, ještě jednou, hoď. Bože, to mi na tebe dopřeme, ale na piču to hrá na tuto s tou prázdnou strunou. Viděli projekci.